Simono, potkáváme se tady na představení čtyř komedí od režiséra Jiřího Vejdělka. Vy ve filmu hrajete maminku Ani Fialový. Jak se vám s Aničkou hrálo? No Anička je kouzelná, to je opravdu talentovaná herečka. My jsme se naposledy viděli, když jsme spolu točili Lídu Bárovou. Takže ona byla vlastně moje dcera, protože byla Zorka Janů, byla to sestra Lídy Bárové, já jsem hrála jejich maminku a už tenkrát jsem si říkala, ta je šikovná. A ve filmu dochází vlastně k situaci, kdy přijde seznámení se synem, který hraje vlastně Jiří Langmaier, vaší dcery. A vy sama máte dva syny. Jak jste vlastně řešila tento moment, když vám vaši synové šli představit vaše jejich protěžky Já už jsem to několikrát říkala, já vždycky dopředu si říkám, hlavně ať jsou spokojení oni, a skutečně já do toho nemluvím a většinou když ne většinou vždycky je to tak když ten můj syn má tu to děvčerát a třeba ten jeden syn můj už teďko má tak dlouhý vztah Sedmiletý, takže už se asi bude ženit, doufám. <laughs> já doufám, že už půjdu na svatbu. Tak už jsme zžitý, a já vlastně dalo by se říct, jako já se dívám na jejich vztah, jak jim krásně funguje, a já jenom do toho vpluju. Nejsem ten. Který by něco řídil. V žádném případě. Já jsem to neměla ráda, ráda ani ve svém životě, že by mě někdo to, do toho mluvil, takže to jsem si velmi zapamatovala a e, mám to v sobě zakodovaný. A nebáli se vás třeba ty partnerky nebo po případě vaší maminky? Já myslím, že ne, že, že já myslím, že ne. E, jak si Jiřinky se bály, já myslím, že ne, že mají třeba v učení větší respekt, ale se mnou jsou kamarádky, jo, protože já taky v civilu nejsem herečka. Já nejsem žádný hvězdný, já nemám na sebe hvězdný prach, já jsem prach obyčejná holka a myslím, že oni to ze mě cítí. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak jste mluvila o té svatbě, tak netoužíte třeba po vnoučátkách už? Oh, to by bylo krásný, no, ale ne, na, na, na nic ne, ne, netlačím, a to, já ani nemůžu, prostě tak, jak to má být, tak to bude, no tak v každém případě mě už bude 68, takže už bych si zasloužila vnouče. No, tak záleží to dneš, ta dnešní generace nějak jako s tím nespěchá. Oni všichni pořád studují, pak chtějí ještě u těch studií vydělávat, protože chtějí poznat svět a tohle. Já to chápu, je to jiný, jiný svět, než byl za nás, že my jsme měli dřív ty děti. A i když já musím říct, že Vojtu jsem měla později, Vojtu jsem měla až ve 40, ale Marka se měla v 31. Takže počkám si, počkám si, a, a energie mám ještě pořád na vnoučetnost.